Ahoj, zdravím vás, kapela Zakázaný ovoce. A rádi bychom vás pozvali na náš 1000. koncert, který proběhne v Gauči na výstavišti 7. května. Vstupenky na něj v předprodeji koupíš na GoOut. A je to speciální koncert, asi takhle dlouhej, budou tam i různý hosti. Jako třeba Covers for Lovers, Otazník, anebo Kerlis. Takže dodáš, bude to opravdu nezapomenutelný, bude tam až 35 písniček, Štěpán máme všechny, teďka vyjmenuje. Ráno, prostě bude mejdan. Takže se na vás těšíme, kamarádi. Přijďte, uvidíme se. Čau. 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 Zdraví vás kapela Zakázaný ovoce. A rádi bychom vás pozvali na náš 1000. koncert. Koncert bude velmi speciální. Druhý den je státní svátek. Zahrají kapely Covers for Lovers, Otazník a Kerlis. Zdraví vás kapela Zakázaný ovoce. Zdraví vás kapela... Povalu. Zdraví vás kapela Zakázaný ovoce. Ano. Zdraví vás kapela. A bude to speciální koncert, asi takhle dlouhej. Budou tam různí hosté. Bude to speciální koncert, protože tam budou hosté, dlouhý písničky, hodně písniček, takže kupujte vstupenky. A jaký hosté? Kupujte vstupenky. Děkujeme. Naschledanou. A co ty hosté? Takhle bych to Horste, co ty hosté? Já bych řekl, že to bude cover, spoiler, koncert bude. Já to když tak lepší, už to nebude.